tohle musíte mít, jo. Si myslím, že se budu kupovat pořád dokola. Co je klasika? Catrice Manhattan odstín, ten byl docela dobrý, ale já jsem našla mnohem lepší. Teď jsem se ho koupila po strašně dlouhé době. Je to Rimmel Lasting Finish odstín Cappuccino. Pište si, vy nenajdete lepší. Jo, je to takováhle dřevěná, to mi na tom trošku vadí, že se musí ořezávat. Mně se nejvíc osvědčily tuhý rtěnky, nemám ráda tekutý, protože ta manipulace je s tím podle mě mnohem horší. Takže já si jedu takhle tuhý. Můj nejoblíbenější odstín je Simply Nude 005 od... Tak a teď jak se to jmenuje? Max Factor. Max Factor. Já už to mám strašně vošoupaný ten obal, všechno je to hrozný. A to používám, jo. Nedělám se srandu, je to krásná růžová, vypadá to takhle. A nebo když chci víc ještě dohnědá, tak tady mám Essence, tu klasiku odstín 301, ale lidi teďka jsem slyšela, že by se to mělo přestat vyrábět, nevím, co je na tom pravdy, ale nevím, mě to asi žíly tolik netrhá, protože prostě hnědý rtěnky jako najdete kdekoliv jinde. Dla mě jakákoliv hnědá bude úplně stejná jako tahle, ale tahle je brutálně hydratační, takže kupujte. A potom klasika, závěrem to vemu nějakým leskem, tak dodělávám Essence, takovej ten plumping, poměr cena kvalita si myslím, že poměr cena výkon je to top, ale jsou samozřejmě i lepší. No a potom tady mám tenhle random od Astry, přijde jak brutální dupe na Maybelline, takovej ten Moon z Notýna. Takže tak, jo, odstín jsem vám neřekla 03, jako ten Moon. A tak, takže to je celý moje lip combo a myslím si, že tohle už se mnou jako zůstane na pořád.